Já vás srdečně zdravím, tady je Radženíš a vítám vás u miničtení, ve které se podíváme na záležitost, o které se chcete rozhodnout. A já použiju karty Zeptej se svých průvodců od Sony Choket a uvidíme, co máte dostat za informaci. Takže v záležitosti, o které se chcete rozhodnout, co máte vědět? Chodí mi tři karty. Nemáte si žádnou vybírat, jsou to tři karty k té dané záležitosti, o které se rozhodujete. Tuhle. Zjevení, vyšší já, tak se na to podíváme. Výborně. Konečně se začínáte zbavovat svého lpění na rozumu a začínáte navazovat přímější spojení s vlastní duší. Komunikace mezi vámi a vyšším já den po dni sílí, což vám umožňuje rychlejší kontakt s vašimi průvodci ze světa duchů, anděli a duchy učiteli. Takže to zjevení je o tom spojení se svým vyšším já, se svým božstvím, se svou inspirací. A trošku mi to rezonuje se scryingem, kde jsme vlastně měli toho muže, který drží v ruce klíč a neví o tom. A tady už je vlastně to spojení navázané. Takže já vlastně tomu spojení důvěřuju tomu, co se mi ukazuje. Konec konců tady máme toho muže, který se už raduje, za ním vidíme toho anděla nebo nějakou tu bytost nebo to zjevení a před ním se otevírá lotos jako v podstatě symbol nějakých dveří, který se otevírá. Máme tady nápad od průvodců tvořivosti, co znamená, že jakmile otevřu ty dveře, tak mi začnou chodit nápady. Samozřejmě může tam být ten moment, kdy se dívám na to plátno, které je bílé a vlastně mám tolik možností, co můžu udělat a tolik možností, co na to plátno nanést, takže já vlastně důvěřuji i tomu, že moje ruce jsou vedené k tomu něco udělat, něco namalovat, něco vytvořit, něco spočítat, něco dát dohromady. To plátno je prostě jenom zástupce. Já mám vlastně před sebou čisté pole, které můžu zaplnit svými činy, svými nápady, ale ty nápady mi přijdou, že jsou z té inspirace, že vlastně já tam nemůžu vstoupit z pozice toho ega a teď tam něco začít bušit, ale že vlastně ten nápad přichází skrze tu inspiraci, takže já tam mám nějakou část toho pozorování. Pozoruju to prostředí, ladím se na to nastavení, ladím se na ty energie a pak teprve čekám na to, co mi k tomu všemu přijde. Je to jako, že v tom vlastně není žádný kalkul toho ega, že já chci něco dokázat? Ne. Přijde mi, že a jdu a udělám to. A třetí kartu, tady máme nudu. No, pojďme si to přečíst. Váš život je nyní relativně klidný a stálý, dosáhli jste určité míry pohodlí a předvídatelnosti, kterou se vyznačuje váš každodenní život. No a to je to přede dveřmi, to je to, kdy dveře odemykám a to je to, když jsem je odemknul a můžu začít něco tvořit. Takže je vidět, že pro svoji situaci potřebujete pozbírat svoji odvahu, důvěřovat svým nápadům a svému spojení. Tak a já si ještě počkám, co mi k tomu přijde. Dát tomu čas. Dát tomu čas, nikam nespěchat.
26 dní se nemusí dít vůbec nic. Záleží na nastavení rychlosti vašeho života. Dokážu si představit, že z obrovské rychlosti vstoupíte do velmi klidné meditační energie, kde se 26 týdnů opravdu nemusí dít vůbec nic. Že tak, jak tady byla fádnost a každodennost, tak to ještě neznamená, že tam musela být apatie, ale že tam mohlo být určité penzum činností, které jste dělali. A že to mohlo být docela svižný. Ale v tom, že to trvalo dlouho, třeba 4 roky, tak teď možná přijde čas výrazného zpomalení. A já si to zpomalení vlastně mám dovolit, mám si ho užít. Protože v tom zpomalení mi můžou přijít nápady. A chodí mi tady, že vlastně se může vyměnit duchovní vedení. Tady vidíme duchovní průvodce, nějaké vlky. Tady vidíme léčivé ruce malíře. Je to zcela jiná energie. A ta výměna může probíhat tak, že nejdřív ty vlci odejdou, pak dlouho nic a pak přijdou ty léčivé ruce, ku příkladu. Jo. A teď v tom zjevení vnímám hodně soucitu. Soucit sám se sebou. Třeba se 18 týdnů z těch 26 budu učit soucítit sám se sebou. A budu se vlastně čistit od nějakých starých programů, starých myšlenek, starých vzorů. A vlastně ten soucit bude v tom, že se za to nebudu trestat. Nebudu se trestat za to, jak to bylo a jak to je teď. Takže se zdá, že se tu přirozeně dostáváte do nového životního období, ve kterém mají být věci jinak, ve kterém má proudit víc přirozené tvořivosti než nějakého drillu a má se nějakým způsobem proměnit vaše kooperace se světem, to, co vy světu dáváte, nebo jakým způsobem s ním nakládáte. Možná jste tady byli zaměřeni na rodinu. Máme tady víc vlků, víc členů a teď je možná čas být víc sám pro sebe a užívat se. A to plátno mi teď připomíná, a nevím proč, prostě Fridu Kahlo, která byla upoutaná na lůžko a musela se taky s tím poprat a začala malovat. A malovala svoje autoportréty zejména a malovala svoje vnitřní stavy. Takže je tu hodně akcent na introspekci, na svoje pocity a na vyjádření těch pocitů. Třeba i blahodárnou energii malování, kreslení, vyšívání, skládání hudby třeba, nebo zkrátka nějakou tvořivou činností. A hodně mi to chodí ve spojitosti s přírodou. Dokážu si představit, že jdu, vezmu si skicák, sednu si na lavičku v parku a budu si celý den skicovat. A co? Ještě nemusím vědět, proč to dělám. Ten nápad teprve může přijít. Ten nápad se teprve může rozvinout. A co, že jsem tady předtím myslel na to, že je pro mě hodně důležitý všechny zaopatřit, o všechny se starat, všem navařit, všem napíct, všem. Teď je čas jenom pro mě. A chodí mi tady hodně důležité ten postoj radosti, který vyvstává z vnitřního klidu. A dokážu si představit, že někoho z vás to může pěkně naprdnout. No tak na to jsem čekal, abych teď byl v klidu, abych se teď nehejbal. No na to jsem teda čekal. Takže
možná pro někoho z vás tam bude trošku takového soupeření sama se sebou, že bych chtěl dělat jiný věci, že jsem si to představoval jinak. Ale to už je, jak v tom scryingu jsem říkal, ten muž sedící s tím klíčkem před dveřmi, které má odemknout, a Bůh ví, co ho za těmi dveřmi čeká. Tak jo, já to takhle nechám a budu se těšit na vás příště. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlene, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kuckova, Eva Mozéšová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Zimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Thank you.